Já upramenej jsem a žízní hynu. Horký jak oheň, co by trkotám. Tlím v cizotě, kde mám svou domovinu. Ač blízko krbu, zimnici přec mám. Nahý jak červ, oděn jak prelát sám. Směji se v pláči, doufám v zoufání. Mně lékem je, co jiné poraní. Mně při zábavě oddech není přán. Já sílu mám a žádný prospěch z ní. Je mi to nesrdečně přijat, co plné stínů, každý kde modníka. Světlý den, tam cestu sotva znám. Kde průzračnost, tam výkladem se minu. Svou znalost vděčím náhlým náhodám. Vše vyhrává je čím dál smolně hrám. Tím, dobrý večer, jitroli se skví. Když ležím na znak, strach mám z padání. Bohatství čekám, ničí nejsem pán. Mám vše, co chci, nic, na čem srdce lpí. Srdečně přijat, každým odmítám. K věcem jichž neznám, horoucně se vinu, ženu se k cíli, jehož nežádám. Kdo ke mně vlídný, tomu dám vinu. Kdo mluví pravdu, tomu lhářů lám. Můj druh je ten, kdo vemluví mě klam. Ale buď černá je jak havran dí. V tom spojence zřím, kdo mi ublíží. Mně je jedno, jsem-li šalbě vepsídán. Mám v mysli vše, jen ne to nejbližší. Srdečně přijat, každým odmítám. O kníže, každý, kdo to čte, nechť ví. Nic neznám, ač mám ovšem vědomí. Jsem stranický, jsem ze stánce všech stran. Co chci? Být z těch zas. Plat, kdo bráti smí. Srdečně přijat, každým odmítám.